Publikace od zkušené autorky Jitky Suché nabízí praktické návody k pravidelnému procvičování mozkové činnosti. Úkoly jsou rozděleny do jednotlivých kapitol podle toho, jaká kognitivní, čili poznávací funkce je jimi převážně procvičována. Jde o úlohy na procvičování dlouhodobé i krátkodobé paměti, slovní zásoby a koncentrace pozornosti, prostorového i plošného myšlení a představivosti, ale i logického myšlení a myšlení v souvislostech. Ta kniha předkládá úlohy na různé stupni náročnosti. Správné řešení si potom může čtenář nalézt přímo na klíči. Autorka knihy Jitka Suchá je držitelkou certifikátu trenér paměti. Vystudovala ergoterapii a fyzioterapii a od roku 1997 pracuje jako vedoucí denního stacionáře pro seniory. Je autorkou knih Cvičení paměti pro každý věk a Trénování paměti pro každý věk. Obě vydal portál. Také publikuje odborné články. Poslechněte si ukázku z knihy Jitky Suché, jak se trénuje paměť, jak si třeba něco zapamatovat. Tady říká, také se vám stává, že jste už před domem a vracíte se, abyste se přesvědčili, zda jste opravdu zamkli, nenechali zapnuté elektrické spotřebiče nebo podobně? Zkuste na tyto činnosti více koncentrovat svoji pozornost a dělat je vědomně a ne pouze automaticky. Také si nejlépe hlasitě nebo alespoň v duchu řekněte, co právě děláte. Vypnula jsem žehličku, vypnula jsem spotřebiče, zamkla jsem dveře, klíče mám u sebe. A nebo, kde mám brýle, kde mám klíče a další důležité drobnosti, které mám neustále u sebe. Co tady říkám? Jediné rozumné řešení je přiřadit těmto věcem stabilní místa. Kam je budeme vždycky ukládat? A to i ve chvíli, kdy jsme vyrušeni zvonícím telefonem, nebo někdo se na nás na něco ptá, někdo zvoní a tak dále. Pak už tyto věci nebudeme nikdy muset složitě hledat, protože budou vždycky tam, kde jsme se naučili je dávat. Kniha přináší i praktická cvičení, z nichž uvádíme příklad. Přečtěte si pozorně ukázky z různých knih, které jsou označeny písmeny. Pak se pokuste určit, ze které knihy by ukázka mohla být vybraná tak, že k jednotlivým ukázkám přiřadíte názvy knih označené číslicí. Knihu ocení nejenom profesionální trenéři paměti, ale každý, kdo chce poznat různé paměťové techniky a uchovat si svoji paměť svěží.